jen jak Lenku vidím venku kolem jí. Lenku na chvilenku chci jí mít. Hej, to by bylo milo, kdybych jí znal. Lenku na chvilenku bych si přál. Ahoj Lenko. Přece jsme se moc nepoznali, tak rád bych ti popřál nové práci všechno nejlepší, ať se ti daří, ať jsi spokojená. Ahoj. Ahoj Leni, jelikož nechci být šulin ani šulinda, a tak trochu mě tlačí čas. Tu šulindu a šulina ti pak určitě vysvětlí naši kolegové, tak rozlučkové video točím tady z posilovny na pobočce ve Zlíně, protože tady prostě máme dneska všechny zasedačky a prostě i kuchyňky plné. No a já jsem si říkal, že jako natáčet jako ze záchodu to asi nemá smysl. No, Leni, nemám pro tebe úplně nachystanou nějakou jako srandu velkou, ale chtěl jsem ti říct, že jsem tě určitě rád poznal a chtěl bych ti popřát na nové cestě životem a novém zaměstnání jen to nejlepší, ať se ti prostě daří a jsi spokojená. Takže se měj pěkně a čau. Ahoj Leni, přeji ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, tak na narozeniny, tak tohle na ty vole. Ahoj Leni, přeji ti všechno nejlepší, ať se ti v nové práci daří a ať jsi celkově šťastná. Čau princezno, přeju ti v tvý nový životní etapě, ať se ti daří. Jediný, co mě na tom odchodu trošičku mrzí, že už spolu nepodnikneme úchylnou cestu do Německa, jako jsme měli před 2 lety. Snad na to vzpomínáš s radostí. No a aby ti dek nechyběl, tak jsem tohle video natáčel v příjemném pozadí bílých kuliček. Není to sice můj sortiment, ale tobě je to jistě blízké. Měj se hezky, ať se daří. Ahoj. Ahoj Leni, věčně opálená krasavice, sluníčko z našeho kanclu. Tvoje přítomnost mě hodně hřála dozad, jak jsi seděla za mnou, tak jak mě tady teďka sluníčko grilluje na jižní spojce. Tak doufám, že v novém jobu budeš mít parťáky, který to budou mít stejně a bude se ti dařit na paletách. Hodně štěstí, hodně úspěchů a pozdravuj Kikinu, Rouzinu. Čau. Leni. Ty jo. Spolupracovali jsme spolu jenom rok, ale byl to super rok. Ty, fakt jsem si to užil a jsem rád, že jsem s tebou mohl spolupracovat a že jsme se poznali a doufám, že se budeme potkávat. Ale chtěl jsem se spíš podívat trošku do budoucnosti a tady v koloně, která tady kolem mě projíždí, tak jsem jenom v rychlosti něco načrtel. A je to tady tohleto, doufám, že to půjde vidět. Jsi to ty, jak prodáváš takovéhle velké království z palet. A to ti přesně přeji. Ať prodáš takových zámků aspoň 1000. Měj se hezky, ať se ti daří. Když jsem byl malý, nosil jsem plenku. Když jsem byl větší, dostal jsem od mámy pod kolenku. Když jsem byl starší, poznal jsem Lenku. A nyní Lenka z deku maže. A dál to nevím. A v úterý se se mnou zmaže. Leni, tak si to užij. A užívej jiný život, než je v deku, protože je dobrý si na 2 měsíce lehnout pod deku. Leníku, ahoj. Tak už jdeme do finále a poslední tóny zní. Tak už jdeme do finále a už to je den poslední. Tak si ho tady uži. Děkuji za spolupráci, byl to famózní jízda. A doufám, že s náma zůstaneš v kontaktu stejně jako Kaku, protože to je super, občas tak jen vidět. A hlavně, ať jsi zdravá, ať se ti daří a ještě jednou díky. Čavec. Tak milá Lenko, i když tě neznám dlouhou dobu, už teď vím, že mi budeš chybět, protože jsem zjistila, že jsme úplně stejně pošahané, což mi jako fakt super sedlo. Jsem moc ráda, že jsem tě mohla spoznat. A neboj, určitě si na tebe vzpomenu, až budeš v nové práci, jak se tam trápíš, jak jsi se trápila já, jo? Já tě mám moc ráda jinak. Drž se, a co ti daří, jo? Leňa se do kořán směje.
Leňa se do kořán směje, okno z toho prasklo. Píčo, tam chybí, vole, jedna sloka. Leňa se do kořán směje, okno z toho prasklo. Teď jde o dům dál, výpovědí to o stůl mlasklo. Doma má prej Tarzana, teď tu bude místo ní Zuzana. Bude nám chybět strašně moc, budem kalit celou noc. Měj se moc strašně jak chceš, při splínu víš, kde nás najdeš. Na koze! Leňo, kamarádko moja, mám tě moc rád, a tak jsem se ti rozhodl do života pár rad. Nepij. Hej, kůř. V autě už vůbec. Udržuj se ve fitu. Dej do toho srdíčko. Budu s láskou vzpomínat na všechna ta témata, která jsme společně probrali v tomto vlídném koutku budovy TTC. A nezapomeň, s dobrým přítelem se dá mluvit i bez slov. Tak čau. Kurva, nebůl. Ahoj Leni. Jsem na Ahoj Leni. Jsem na nejoblíbenějším místě na celém světě. Ahoj Leni. Jsem na mém nejoblíbenějším místě na celém světě. Jak můžeš vidět. A přemýšlím, co bych ti asi tak mohla říct. Ono jako najít v dnešním světě člověka, který by druhý bral takový, jaký doopravdy jsou, je hrozně vzácný. A já musím říct, že to jsem našla, protože jsem potkala tebe. A ty mě prostě akceptuješ takovou, jaká jsem, naprostýho totálního asociála, kterýmu by nevadilo, kdyby do konce svého života nepotkal nějakého člověka, ale tak nějak se jako sama sobě říkám, že to by byla věčná škoda, protože správný lidi ti do života přinesou hodně dobrýho a ty jsi jeden z nich. Takže jsem moc ráda, že jsem tě potkala. Takže Leni, tohle není loučení se na dobro a určitě se nevidíme naposledy. A třeba se hecnu a konečně se sejdeme tady. Dá se to otočit? Už je vidět i ostrý. Tady. Takže aby jsme tu nebyli do nekonečna. Motýlek. Mám tě moc ráda a brzy na viděnou. Pa, pa. Milan chtěl vidět, jak vypadám bez make-upu. Takhle vypadám bez make-upu. Ale teďka k tobě. Leňuldo, ty 4 roky to byly velká jízda na horský dráze, Luna Park, cukrová vata, hlášky, super, prdel. Strašně jsem si to užila, mám tě strašně ráda. My se neloučíme, protože my se uvidíme, i když mi teď tuhnou rysy, tak to říkám strašně od srdce a nemůžu se moc smát. Ukážeš deku za dek, užij si to v jiný práci, vzpomínej na nás v dobrým a ty víš, že já vím a já vím, že ty víš.